Milí studenti, dostáváme se k další části výkladu Joule-Lenzova zákona. Tentokrát bychom si měli ukázat několik malých příkladů výpočtu a ukázat si, jaké používáme technicky důležité jednotky. Tak, podívejte. Až skončím tento výklad, tak si uvařím teplý čaj v rychlovarné konvici. No a následně si udělám malý podzimní výlet do rakovnických lesů. K tomuto výletu bych uvítal dopomoc elektromotoru. No a parametry obou zařízení máme tady. Rychlovarná konvice je napájená 230 V, proud, který tam teče, je 10 A a doba vaření čaje bude 10 minut. Elektromotor, který mi bude pomáhat, bude napájený ze 40-voltového zdroje, bude jim protékat proud 5 ampér a můj malý výlet bude trvat 1 hodinu. Naším úkolem bude spočítat v obou případech energii dodanou zdrojem, ukázat si, jaké vztahy můžeme použít, jaké nemůžeme použít, no a samozřejmě spočítat také výkon obou spotřebičů. Tak, začnu rychlovarnou konvicí. Tu jsem tady značil modře, to znamená, budu pokračovat modrou barvou v tomto případě. Musím si uvědomit, co v té rychlovarné konvici je. V rychlovarné konvici je odporový vodič, který se nijak nepohybuje, není v žádném magnetickém poli. No a rychlovarná konvice je tedy z hlediska elektrotechniky odporová, nebo říkáme jinak také ohmická zátěž. Ano, takže je před námi nový pojem, ohmická zátěž, znamená to vlastně prvek, který má odporový charakter, řídí se ohmovým zákonem. Jestliže máme odporovou neboli ohmickou zátěž, tak jak určitě víme, můžeme použít pro výpočet práce naprosto obecný vzorec UIT a také když máme odpor, lineární odpor, tak můžeme použít vzorce tyto červené. To znamená, já si můžu vybrat, pomocí kterého vzorce budu počítat práci vykonanou tedy na uvaření čaje. A samozřejmě si také můžu vybrat, pomocí kterého z těchto vzorců budu počítat výkon. Tady se asi nabízí ta nejšikovnější možnost, když známe napětí, proud a čas, tak pro výpočet práce využít vzorec UIT. To znamená, tady bych vzal Práce je daná součinem UIT, dosazuji v jednotkách základních, tedy práce se bude rovnat 230 krát 10 krát a 10 minut musím převést na sekundy, čili 600 joulů. No a pokud dopočítáme, tak výsledkem by měla být hodnota 1,38 megajoulů. Ano, je to tedy číslo poměrně velké. No a práce dodaná, vykonaná tím zdrojem, je v tomto prvním případě 1,38 megajoulů. Samozřejmě se můžu zeptat i na výkon té konvice, ten se mimochodem velmi často udává na spotřebičích, ten samozřejmě nezávisí na době zapnutí a bude se počítat velmi jednoduše jako U krát I, to znamená tedy, tady dostanu výkon 2300 W. Prosím vás o jednu věc. Spočtěte odpor té konvice. To je velmi jednoduché. Ten se počítá jako poměr napětí a proudu, protože už víme, že jde o ohmickou zátěž. To znamená, všichni byste se měli dostat k hodnotě 23 ohmů. A tuto hodnotu 23 ohmů dosaďte i do těchto červených vzorců, které platí jenom pro ohmickou zátěž. A musí vám vyjít hodnota stejná. To znamená, pokud budete počítat ohmickou zátěž pomocí těch červených vzorců, v mém případě tu rychlovarnou konvici, musíte se opět dostat k hodnotám 1,38 MJ a 2300 W. To byste využili některý z těchto vzorců. Myslím, že tady asi už není co dodat.
znovu opakuji, u ohmické zátěže můžeme používat vlastně vzorce všechny. Malinko komplikovanější je ten druhý výpočet. Beru tedy zelenou barvu a zaměřím se na motor elektrokola. Někteří z vás, kteří viděli rozebraný elektrický motor, tak určitě vědí, že tam je navinutý vodič. To znamená, řadu z vás napadne proměřit odpor toho motoru mezi jeho dvěma konci a tento odpor dosadit do těchto vzorců. To je ale špatně. My si musíme uvědomit, že motor je daleko složitější zařízení. Musíme si uvědomit, že tam neplatí Ohmův zákon, protože se tam ještě uplatňuje elektromagnetická indukce, která se v prvním ročníku nevykládá. Jinými slovy vlastně motor nemá na svých svorkách definovaný odpor. Můžu se bavit o odporu vynutí, to ano, ale nemůžu se bavit o odporu elektromotoru, který je připojený ke zdroji. Řekněme tedy, že motor nemůžeme považovat za ohmickou zátěž. Není to ohmická zátěž, to znamená, rozhodně nemůžu určit jeho odpor tím, že podělím 40 V 5 ampéry. Odpor toho vynutí motoru, kdybyste změřili, tak nebude 8 ohmů, jak by se některým mohlo zdát, ale bude jiný, podstatně menší. To znamená, udělejme dohodu, že motory nebudeme brát jako ohmickou zátěž a tudíž pro ně nemůžeme použít tyto červené vztahy. A jediné, pomocí čeho můžeme počítat, jsou ty vztahy obecné, to znamená pro vykonanou práci UIT a pro výkon U krát I. Takže tady máme pouze jediný způsob výpočtu a vykonanou práci budu tedy počítat jako 40 krát 5 krát, a pozor, zde musím převést na sekundy, 3600 joulů. No a pokud jste dobře počítali, měla by vám být hodnota žádná celá 72 megajoulů. Výkon tohoto elektromotoru můžu počítat pouze ze vztahu U krát I. Znovu zdůrazňuji, že tyto červené vztahy pro elektromotor nemůžu použít. A mám tedy 40 krát 5, což je 200 W. Ano, tak všimněme si jedné věci. Uvedl jsem zde příklad poměrně jednoduchých zařízení a mohli bychom říct i energeticky poměrně nenáročných. Rychlovarnou konvici používáte každý a motor s výkonem 200 W určitě také někde doma najdete. No a všimněte si, jak nám vyšly velké jednotky práce. V prvním případě je to 1,38 megajoulů, ve druhém případě žádná celá 72 megajoulů. Je tedy před námi otázka, jestli nepoužívat v technice nějaké jiné jednotky, které ale nebudou základní a které budou natolik velké, abychom tady nepracovali s těmi mocninami 10 na 6, respektive s těmi předponami mega, případně většími. My do těchto vzorců UIT, respektive UI pro výkon, můžeme také dosazovat jiným způsobem. Práci vezmeme jako výkon krát čas a tentokrát výkon nebudeme brát ve vatech, ale budeme ho brát v kilovatech, případně u velkých zařízení v megavatech. A čas necháme v hodinách. Ty hodiny jsou nám většinou bližší než sekundy. 10 minut představuje tedy 1/6 hodiny, a je to pro mě jaksi přijatelnější číslo než těch 600 sekund. To znamená, čas tady necháme standardně v hodinách. A přicházíme na to, že jednotkou práce může být také součin kilowattu a hodiny, čili kilowatt hodina, anebo megawattu a hodiny, čili megawatt hodina. Znovu zdůrazňuji, kilowatt hodina a megawatt hodina nejsou jednotky základní, ale jsou to jednotky používané velmi často v elektrotechnice. Tady
když počítáme v kilowatthodinách a megawatthodinách, tak samozřejmě musíme nejdřív vypočíst ten součin UI, který má význam výkonu. Ten tedy následně převedeme na kilowaty, případně megawaty, pokud jde o velká čísla, a čas budeme dosazovat v hodinách. Zkusme teď určit, kolik vlastně ta kilowatthodina má joulů, respektive kolik ta megawatthodina má joulů. Na k tomu uděláme velmi jednoduchou úvahu. My víme z fyziky, že jeden joule je součin wattu a sekundy. To znamená, je to jedna watt sekunda. Jestliže budu mít watt hodinu, tak vlastně watt hodina se rovná watt krát, a za tuto hodinu dosazuju 3600 sekund, to znamená, je to vlastně 3600 watt sekund. Všimněte si, že tady vlastně mám součin, no a velmi jednoduše využívám komutativnosti násobení, takže uspořádám si ten vzorec tak, abych viděl vlastně, že jedna watt hodina představuje 3600 watt sekund. Odsud je asi jasné, že kilowatt hodina bude 1000x větší. To znamená, kilowatt hodina bude představovat 3600 krát 1000 watt sekund a tentokrát už použiju mocniny 10, je to 3 600 000 watt sekund, takže 3,6 krát 10 na 6 watt sekund. My víme, že watt sekunda je joule, že ano, takže tady bude asi docela výhodné vyjádřit jako 3,6 megajoule. Podobné by to bylo u megawatt hodiny, zde bychom ještě jednou násobili tisícem, to už dělat nebudu. No a přijdu na to, že jedna megawatt hodina je 3,6 gigajoule. Ano, ještě se vracím k té jedné watt hodině, to by vlastně bylo 3,6 kilojoule. Tak, a teď je před vámi malý úkol. Vyjádřete práci vypočtenou v minulém příkladu pomocí vhodnějších jednotek, to znamená pomocí kilowatt hodin. My využijeme toho, že jedna kilowatt hodina, jak už jsem řekl, je 3,6 megajoulů, nebo obráceně chcete-li, jeden megajoule je 1 lomeno 3,6 kilowatt hodin. No a budu-li se ptát, kolik je vlastně 1,38 megajoulů, no tak použiju jednoduchou trojčlenku, 1,38 megajoulů je 1,38 krát 1 lomeno 3,6 kWh, no a to už velmi jednoduchým způsobem dopočtete a převedete tedy na kWh. Čili tímto způsobem já můžu velmi jednoduše určit, kolik kWh spotřebuji na uvaření mého čaje. A podobným způsobem můžu určit, kolik kilowatthodin dodá baterie při tom mém výletu. To znamená 0,72 megajoulů se rovná 0,72 krát 1 lomeno 3,6 kilowatthodin a výsledek opět určíte, předpokládám, samostatně. Všimněte si, že ta čísla, která vám vyjdou, jsou z hlediska techniky lépe zpracovatelná než ty megajouly, gigajouly. To znamená, po převedení na ty kilowatthodiny dostanete čísla, se kterými můžete relativně snadno pracovat. Znovu ale zdůrazňuji, že kilowatthodiny a megawatthodiny nejsou jednotky základní. Ano. Takže prosím, pokud budete kdy počítat kilowatthodiny a megawatthodiny, tak nejprve převeďte výkon na kilowaty nebo megawaty. Začněte výpočtem výkonu, ten převeďte na kilowaty nebo megawaty
a následně vynásobte časem v hodinách. Můžete postupovat i tak, jak jsme to udělali v naší ukázce, že jsme vypočetli práci v jednotkách základních a pomocí těchto vzorců jsme převedli tedy na kilowatt hodiny, případně pokud by šlo o nějaké větší práce, tak bychom mohli převést na megawatt hodiny. Tady by se pouze objevil gigajoule místo megajoule. Tak. Prosím vás tedy o to, abyste se vrátili ještě k tomu příkladu a spočítali práci tím způsobem, že nejprve určíte výkon v kilowatech a následně vynásobíte časem v hodinách. Musí vám vyjít naprosto stejné výsledky jako při tomto přepočtu. Tak, děkuji vám za pozornost.